Někde venku je dívka, kterou unesli. Používají jako návnadu. Co jste mi to udělal? Odzbrojil jsem vás. 4 z 5 sexuálních násilníků znásilní znovu. Netrven a najděte ji! Její signál zmizel někde tady. Jako zázrakem dopadli bestiálního vraha. Ten muž je zlo. Jenže tím ze sebe udělali lovnou zvěř. Má kamarády. Dikta. Dikta. Noční lovec. Premiéra dnes večer na Primě.